Honziku, dneska máš narozky a jsou ti 4 roky. Tohle video bude patřit jenom tobě. Tatínek se oproti Lonsku zapojil i do výroby dortů. Takže jsem zvědavá, Honziku, jak se ti bude líbit. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, burning, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Tady je už není nahoře. Aha. Tady je v bungru. Bungru? Ano. Tak se koukni do bungra. Ty brďo. Husté, co? Hezky. A je tam televize, vidíš to? No jo. Jste dobře postavili teda. Máme dneska na ozeniny se Štěpánem, s Páťou, s babiškou, s tátou, s Kubíškem, s maminkou. Ale... A kdo ještě přijde? Přijde Lukášek, Venda, táta, mama, maminka. Aha, a teď musíme něco říct, co jste ještě nevěděli. Já vám to ukážu. Má po mně maminku hračku. Že já dneska musím mět narozeniny velký úplně až do Bešela. A kolik je? Tak nám je 4. Ne, 3. 4 jsou ti dneska. 3. 4 jsou ti. Tak jsou mi 4. Nějaký bramburky, tyčinky, jednohubky. Ano. Party prostě. Ne parky, party. Duchovej. A co ten gummy bear? Jak se ti líbí ten gummy bear? Vidíš ho, je krásnej věc. To máma všechno udělala. Celá šikovná. No ještě nevím, jak bude chutnat. Je, a kdo dostane první? Honzí, dostane první. Ale koukej. No. Krásný to je. No to je, ale ne. Ty barva. To je barva. Teda. Polož si to. Šičky nemáme. Máme, máme tady. Ale až budu chtít. Přidat tak mi přidáte. Tak vždycky prosím, dávejte. Umáni gummy bear. Další kousek. A ty byli prosím, dávajte. Tady celý ho gummy bear. To víš, že jo, ten je tvůj. Co s tím datem budem dělat jako? No, nevím. Jo? Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear.
you tonight. Yeah, gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a